Ahoj, děti. Stranu 48 nadepsanou E1 zakončíme třetím cvičením. Pojďme se na něj podívat. Nejdříve zadání přečíst. Jednoduché. Počítej a spoj. Aha, tak tady jsou rozklady a budeme je spojovat s odpovídajícím příkladem. A tady zase příklady a to budeme. Spojovat s odpovídajícím rozkladem. Na to by se chtělo připravit, já to vemu tady. Pexaso, no, jsem jeden, takže si to překliknu na hru pro jednoho hráče. Hledejte dvojice příkladů. K příkladu s rozkladem najděte příklad bez rozkladu. Dobře, takže příklad s rozkladem, to je třeba tenhle, ten 5 plus 5 plus 4. Mhm. Příklad bez rozkladu 5 plus 9. Výborně, kartičky se otočily. Výsledek byl jaký? Obou příkladů 14, takže jedeme dál. 6 plus 4 plus 2. Příklad bez rozkladu. Ano, už mě napovídáte a ukazujete 6 plus 6, výsledek obou příkladů 12. Tak ještě. 6 plus 4 plus 1. Ano, 6 plus 5. A to máme tady. Tak, ale přemýšlím, ono to jde i obráceně, že jo? Takže vezmeme si příklad. 7 plus 8. A teďka do 10 a přes desítku. Ano, 7 plus 3 plus 5. Výborně, takže ještě příklad. Tamto výsledek byl 15, že jo? Mhm. 6 plus 8. Ano, 6 plus 4 plus 4 rovná se 14. A ještě jednou příklad třeba tady. 5 plus 6, který je rozklad, k tomu najdeme. Ano, 5 plus 5 plus 1 rovná se 11. Tak, a teď to budeme střídat. Rozklad a příklad k tomu. 5 plus 7, oboje rovná se 12, a teď zase příklad. Tak, ano, 6 plus 4 plus 3 rovná se 13. 6 plus 7 rovná se 13. Rozklad. A hledejte k tomu. Teď to už bude jednoduché. 5 plus 8 rovná se 13. No a zůstal nám tady příklad 6 plus 9, který můžeme rozložit na 6 plus 4 plus 5 rovná se 15. Tak, výborně jste připraveni. To byla trošku delší příprava, ale myslím že si, že je dobrá. Takže přerušte video a vypracujte cvičení. Tak výborně, takže jdeme na to řešení. Tak a jdeme propojovat. 6 plus 4 plus 3 rovná se 13, protože 6 plus 7 rovná se 13. Další 6 plus 4 plus 1 rovná se 11, 6 plus 5 rovná se 11. Další 5 plus 5 plus 4 rovná se 14, máme propojenost 5 plus 9 rovná se 14 a ještě 5 plus 5 plus 2 rovná se 12 a máme to propojenost 5 plus 7 rovná se 12. Takže tohle jeden sloupeček. 6 plus 8 rovná se 14, dokážeme rozkladem 6 plus 4 plus 4 rovná se 14. 5 plus 8 rovná se 13, propojenost 5 plus 5 plus 3 rovná se 13. A teďka 5 plus 6 rovná se 11, 5 plus 5 plus 1 rovná se 11 a zůstalo nám tady 6 plus 9 rovná se 15, protože 6 plus 4 plus 5 rovná se 15. Tak. Máte hotovo? Zkontrolováno? Výborně. Myslím si, že jste se hodně zlepšili v počítání s rozkladem přes desítku.